po zatčení gestapem. Je toho dost na pověšení. Jméno? Antoine Moro. Je donucen inscenovat představení. Když přijmete, zařídím, že budete propuštěn. V židovském getu. Chci, abyste měl úspěch. Ale šokující pravda o tomto místě. Tady je každý den život vzácný. Na představení už nepřijde asi polovina dětí z těch, co tu jsou. Nesmí zůstat utajena. Až přijede Červený kříž, přiveze čokoládu. A taky potom už nebudou transporty. Dnes je tu Antoine Moro. Snad ne ten slavný mým z Paříže. Ano, ten. Poslední motýl. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.